Milí posluchači, rok 2023 se do historie českého fotbalu zapíše nebývalým přírůstkem dvou nových prvoligových stadionů. V únoru otevřeli stánek FK Pardubice a na sklonku léta se snad dočkají i jejich rivalové z FC Hradec Králové. Stadiony jsou také jedním z hlavních témat nového čísla čtvrtletníků Football Club. V něm se dočtete třeba o úpadku legendárního brazilského Marakana, o českém architektovi podílejícím se na stavbě stadionu pro loňský katarský mundial Pavlu Hladíkovi, nebo o tom, kde by mohla pražská Sparta za pár let mít svůj domov. V návaznosti na poslední texty tištěného klubu vzniká i tenhle nový díl podcastu, který bude o fotbalových stadionech v nejrůznějších souvislostech. Jsem rád, že pozvání přijali muž, díky kterému spousta lidí začala vnímat stavby a prostor okolo sebe novýma očima, popularizátor architektury a sportovní fanoušek Adam Gebrian. Vítej, ahoj. Ahoj. A autor oceňované podcastové série Českého rozhlasu Stadiony, televizní a rozhlasový moderátor a milovník anglické fotbalové kultury Martin Minha. Martin, vítej. Zdravím tě, Honzo, zdravím posluchači. Tak, pánové, obligátní taková otázka na začátek. Když řekneme e, fotbalové stadiony, jaký e, se vám konkrétně vybaví, že je váš třeba nejoblíbenější, když začneme třeba s Adamem? Můj byl De Kuyb e, v Rotterdamu který jsem viděl ještě před rekonstrukcí. A z mnoha různých důvodů, ale zkusím jenom pár takových drobných, který ještě ani nevá, navíc nemám ověřený, takže může to být jako nepokazit dobrý příběh pravdou. A to je stadion, který vznikl v polovině 30. let. Navrhli ho fantastičtí architekti, konkrétně Lendert van der Flicht, což byl jako opravdu genius, který bohužel v tom roce, kdy ten stadion se otvíral, tak umřel na nádorový onemocnění a bylo mu jenom 42 let. Ale já jsem tehdy tam slyšel, já jsem v Rotterdamu rok pracoval a žil, a byl jsem tam se jednou podívat a slyšel jsem takový vyprávění, že vznikl v té krizi po roce 33 a, a byla to taková trochu hladová zeď v tom slova smyslu, že šlo o hodně velký podíl lidský práce, a, ten stadion byl ocelový, byl nítovaný a byl poskládaný z malorozměrových prvků. Právě proto, aby vlastně ten podíl té lidské práce, toho nítování a těch kontaktů, těch jednotlivých prvků byl co největší. A pro mě to znamenalo, že on byl pružný, na to si vzpomínám, že jako vlastně, jakmile se ty lidi začaly jako trochu hýbat, tak ten stadion se fakt hýbal. Jestli jste někdo někdy šli přes jakoukoliv ocelovou lávku, přes feku prostě s nataženýma ocelovými kabelama, tak víte, že to není tvrdý. Jo, jak kdyby vlastně. A najednou vlastně ta atmosféra lidí, Rotterdam je vždycky dělnický město, že vždycky Rotterdam říkal, jako my si vyhrneme ruka, jdem pracovat a v Amsterdamu o tom vyprávějí. Hmm. A já jsem se tam takhle cítil. Rotterdam je hnusný město, ale já jsem ho měl hrozně rád hmm. a cítil jsem se tam naprosto dobře a svobodně. A podobný pocit jsem měl na tom stadionu. Hmm. Martine? No, já jsem si teď uvědomil, že vlastně vnímám stadiony úplně jinak než Adam, což je vlastně i správně, že by to dneska mohlo být pestrý, jak říká herec kamarád David Novotný, a to budu o těch emocích. <laughs> A já jsem měl vždycky sen se podívat na Anfield a vlastně se mi to splnilo, když mi bylo asi 15 let. Ten stadion ještě neměl zrekonstruované ty dvě tribuny, už můžeme říct dvě, protože od této sezóny už se na Anfield vejde 61 tisíc lidí. A vlastně do dneška jsem rád, že nakonec fanoušci přehlasovali vlastně to tehdejší vedení a zvolila se cesta, že tenhle legendární stánek se bude rekonstruovat, nikoli, že se postaví nový někde jinde, protože, jak říkají bohemáci, fakt má genius loci v sobě, má tu duši. Ale postupem času jsem zjistil, že nejen tam můžeš zažít emoce a husí kůži. Bavil mě festivalský stadion, v Dortmundu pochopitelně, neskutečná atmosféra. Obecně, když nad tím přemýšlím, tak jako ty starší stadiony mě baví prostě mnohem víc. A k tomu se asi jako dostaneme. Jedna obecná věta z architektury, čas se nedá ničím nahradit. Mm. Nedá. A prostě já neznám novou, krásnou, dobrou čtvrť znám stovky starých hmm. jo? A, a vlastně fakt neznám ty věci, že to uděláte, je to nový a najednou od prvního momentu všichni by řekli, ježiš, to je super, mnohem lepší než dřív. To se prostě neděje. Jo? Hmm. To znamená, najednou, když ta věc je stará, tak se do ní propíšou emoce, příběhy, zážitky, historie, vzpomínky a přesto, že to vypadá, že ta fyzická podoba se nezměnila, tak to je úplně něco neuvěřitelného a fakt se to nedá nahradit. Nedá. Hmm. To je vlastně pravda, že já jsem byl zrovna na první soutěžním zápase v Novém Pražském Edenu, když tam Slavie tehdy remizovala s Jabloncem a pak získala a oslavila titul v roce 2008 a pamatuju si na ty nové schody, jak tam byly a dýchalo to opravdu novotou, ale tou stavební novotou. A teď asi, když tam člověk přijde po těch letech i neúspěchu a úspěchu, tak to asi působí jinak. Takže třeba soustažnost toho, že fanoušci mají pořád rádi Dělíček, Viktor Kužiškov, na kterou natáčíme, ta bude právě daná i tou historií. Je to přijde naprosto jasný, a ono to zní ještě trochu, až to řeknu úplně paradoxně, zvyknout se dá úplně na všechno. To znamená, jako i úplně takzvaně, teď to nedávám do souvislosti, jo, ale i nejhorší věci dokáže ten čas obrousit tak, že vlastně jako takzvaně nikomu nevadí. A že naopak se stanou jejich součástí, jejich prostředí. Hmm. A když se pak do toho hrábne a najednou ta stará, kdysi nenáviděná věc se odstraní, tak to lidi začnou vnímat jako nějaký zásah do svého života. A třeba se necítí úplně dobře, ani neví úplně přesně proč. Jo. Hmm. Někdy je to dům, někdy je to strom, někdy je to já nevím, náměstí nebo cokoliv. To znamená, tohle je strašně citlivý téma a vůbec není snadný ho popsat nějak jednoduše, srozumitelně, kvantifikovatelně, a až řeknete, jo, tady ta trubka, to už ničemu není, tak to odřízněte a najednou ji odříznete a všechno je horší. Mm. To je vlastně pravda, že ve ZDM, když se stěhoval s Upton Parku, tak taky asi fanoušci se s tím těžko popasovávali, že jdou na zbrusu olympijský stadion, ale vlastně neutulný. Asi jo, ale když jsem před rokem člověče dělal, byť je to malý vzorek, asi 15 mm. lidí jsem zpovídal před stadionem anketu, tak už mi fakt 95% těch lidí řeklo, že už mají radši ten olympijský stadion než ten Upton Park, což třeba pro mě bylo překvapení, protože já jsem ten Upton Park ještě zažil hmm. a jako čistě pro fotbalového fanouška, když jsi tam koupil lístek do třetí, čtvrté řady, tak jsi byl součástí té hry, což v tom olympijském stadionu nebo na tom olympijském stadionu prostě nejsi. A vlastně si říkám ještě vzhledem k tomu, o čem se bavíme, Jestli není trošku, nebo trošku smůla pro nás, že žijeme v době, kdy se jako staví teď ty nové stadiony. Když si vezmu sever Londýna, tak jak Arsenal, tak Tottenham mají vlastně nové stadiony. Že? Arsenal ho otevíral v roce 2006, mám pocit, takže ta Emirates Stadium Arena je furt jako nová. Jo? A Tottenham Hotspur, byť všichni říkají, já jsem tam nebyl, říkají, tam musíš. To je prostě i architektonicky jako první zážitek. Je to moderní a, a prý i ta atmosféra tam je jako senzační na to, že Tottenham teď v, souč v současnosti nehraje jako hezký fotbal. Tak já jsem zažil třeba White Hart Lane ještě. A nikdy nezapomenu druhá řada, e, byl jsem snad dva metry od té, od té postranní čáry, Robby Keane, tehdyjší legenda, hodila, nebo hodila flašku prostě, napila se, hodila flašku a ta voda vystříkla na tebe a ty si měl pocit, <laughs> že jako, jo, že, že ty jsi součástí toho zápasu. To dneska v té moderní aréně podle mě jako nemáš. Zase obecně navážu a myslím, že to je taky jasný téma, vzdálenost. A když jdete do kina, tak myslím, že spousta lidí jde úplně do poslední řady, jo? že má takový jako přehled a častokrát je to daný teda hlukem, jo? že člověk nechce sedět úplně blízko dneska, hmm. jako samostatný téma vůbec nechápu, jako ten hluk v kinech, jo? Jako, prostě nechápu, jako ty decibely, prostě já tomu nerozumím, hmm. vůbec tomu nerozumím, jo? absolutně to nevím o mě, ale v divadle je to obráceně. V divadle jsou přece nejlepší lístky v první řadě. Hmm. To znamená, že jste nejblíž tomu živému hereckému hmm. výkonu a zblízka jako, vidíte mimiku emoce věci, které nevidíte z dálky. Je to prostě jiný typ zážitku. A já jsem sám měl tenhle fantastický zážitek, když jsem byl na tenisovém turnaji v Barceloně a šel jsem se tam, na Nadal, ale Nadal hrál na center kde bylo 8000 lidí. Člověk seděl na jo, viděl to fakt z dálky, jako malinký bod, co se tam pohybuje. A pak jsem se šel pojít na takového mladého kluka, který tehdy byl 64. na světě, nikoho nezajímal. Byl to na vedlejším kurtu, já jsem od něho seděl pět metrů, díval jsem se na něho dvě hodiny úplně jako dokonale zblízka. Jmenuje se Stefano Sticipas, dneska, dneska, je, dneska je světová pětka. A, a bylo jako úplně skvělý ho vidět právě nejenom, když ho snímá kamera, ale když ho nesnímá kamera? Jak se chová, jak se chová podavačům míčku k těm, co mu dávají ručník, jo, kdyby vlastně na, najednou vám to udělá jako přehled o, o něm a o tom chování a o tom sportu úplně jinýho typu, než jakýkoliv kdykoliv uvidíte v televizi? Proto já si třeba kupuju fakt, když můžu, a jsou ty vstupenky do, do těch prvních pěti řád třeba, aby jasně nemáš potom z toho celého zápasu, jako neřekneš, kdo byl lepší třeba, nebo jo, tady ten tým měl víc šancí. Aha. Ale vyberu si dva, tři hráče a přesně sleduju to, co v té televizi nevidíš. Jako jak se chovají mimo píšťalku, jaký jak mají výrazy, jak komunikují s manažerem. To mě baví. Jako, to je pro mě ten zážitek z toho stadionu. Teď se vlastně dostáváme k tomu, že ty velké stadiony jsou teď v kurzu, protože máte z toho větší zisky, ale ten zážitek je jiný. Když si pamatuju na svůj, na, na svůj návštěvu Stade de France na nějakém mezistátním zápase Francie, tehdy s jsem byl jsem daleko strašně. Adam uvádí mezi svými oblíbenými stadiony v jednom ze svých videí i Camp Nou, který teď bude procházet přestavbou. Jsem viděl i záběry, které si točil vlastně z toho ochozu ven na Barcelonu. Tak si říkám, v by se vlastně musí ale snoubit pak to, že to by se líbí jako architektovi, expertovi na architekturu něco, ale pak Možná něco jiného, jako fanouškovi. Jo, to je úplně něco jiného. To jsou jako dva, dva, dva odlišné pohledy, které málo kdy jdou dohromady. A, a, ale zase párkrát jsem to říkal, že občas narazím na lidi, kteří mi říkají: fotbal to mě nezajímá. Proč bych šel na fotbalový stadion, jo, proč bych za to utrácel peníze, když jste třeba na návštěvě v nějakém zajímavém městě v zahraničí, který z hodou okolností má taky skvělý fotbalový klub. A já vždycky se je snažím přesvědčit a říkám jim, ne, neblbněte. To je jako úplně fantastický komplexní zážitek, kde vás fotbal třeba nemusí vůbec zajímat a uvidíte tam strašnou spoustu věcí, které najednou jsou jako intenzivní, mají nějakou atmosféru, je to prostě představení, něco si člověk z toho zapamatuje, odnese je to úplně něco jiného, než chodit po městě a navštěvovat kostely. ale, takže takhle, ale jenom možná, že jsme přeskočili jednu takovou drobnou věc. Mm. Za mýho dětství spousta velkých stadionů měla kolem sebe atletickou dráhu. Mm -hmm. Bylo to úplně normální. Mm. Italský stadiony to měli snad všechny. A když jsme naťukli Hradec Králové, ke kterému se ještě dostaneme, tento měl podle mě taky, jestli si, je, si je vzpomínáte A ta vzda a ještě měl ty tribuny s tím nejnižším možným sklonem. A tahle kombinace je podle mě úplně smrtící. Mm -hmm. <laughs> jo? Že, že jste jako strašně daleko od toho, co se tam děje. A dneska už v podstatě, já nevím, že jo, ty stadiony nemají vůbec na ne, tu atletickou dráhu, to opravdu zmizelo. Snaží se to potírat, když to takhle řeknu, je. To, je to pochopitelný zaměření. Mě. Když jste člověk dneska do Berlína, tak by asi radši šel na Union než na Hertu a nejen kvůli sportovní stránce, ale prostě tak. na tom olimpijském stadionu tu. Já mám jednu odbočku, kterou kdybyste chtěli jednu ilustraci a strašně ji miluju. Je to tréninkový atletický stadion od RCR, architektů ve městě, který se jmenuje Olot a tam ta myšlenka je opačná. Oni říkali, musí mít každý atletický stadion uvnitř fotbalové hřiště a přišli s nápadem, že nemusí a dovnitř vysázeli stromy a je to uvnitř jako celého takového lesoparku a jsou tam zachované výseče pro disk, kouly, oštěp, hmm. ale všechno ostatní je pokrytý stromama hmm. a vy běháte kolem dokola, neběháte kolem prázdného buzerplacu, ale běháte vlastně jako v zalesněný krajině. Je to naprosto fantastické Hmm. A je to jako prostě jednoduchá myšlenka, že, jo, která říká, když teda chcete, aby ty fotbalové stadiony neměly prostě ty dráhy kolem, tak vlastně ani ta dráha nemusí mít tu prostě ten fotbal. Hmm. No, když to vezmeme, Adam to nakousl, kouzlo stadionu i prázdného působí, i když jo, v tom třeba se neschodneme s ředitelem fotbalkábů Ondrou Tumou, který v tom úvodníku do aktuálního čísla píše, že má právě naplněný stadion ruch toho místa. Já jenom uh, právě ještě bych uh, ukampnul, si říkám, Adam, když se to teď bude přestavovat, oni chtějí zvýšit tu kapacitu na nějakých 110. Uh, tam se ale asi ne nelze třeba obávat změny atmosféry, protože to se říká, často jsou tam hodně turisti, je to takový jiný stadion, než třeba když přijde v, nevím, v Anglii nebo i v Itálii to pravé mm. jádro. Asi jo, asi je to jako klidnější atmosféra vždycky byla, a, ale m, takový téma, kolem kterého se trošku točíme a ještě se asi k němu budeme hodně vztahovat, se mm. týká toho okolí toho stadionu. Mm. To se nezmění. Uh, a já ho mám tam docela rád a nejenom tam, ale na spoustě jiných míst. Já mám fakt rád, že vyjdete ze stadionu a ve městě. Uh, a nemusíte jít někam kilometr a půl prostě nějakým jako prázdnem. Jo? Uh, ale tam je to tak jako lehce na půl. Je to sice v centru, v Barceloně v hustém městě a tak dále, ale přece jenom kolem rostou borovice. Uh, jsou tam takový jako infrastruktura nachystaná na to, že se z toho vyvalí těch 110 tisíc lidí, ale co já mám hrozně rád, a nejenom v, ne v Barceloně, ale i tam, že v tu chvíli víte, že máte absolutní přednost. Mm. Že všichni ostatní mají smůlu, jako a je jedno, jestli sedějí v autě, nebo prostě jsou turisti, kteří jdou kolem, panoušci jdou ven, tak prostě teď jako to všechno stojí. Jo? Život ve městě se na chvíli zastaví. Ale možná ještě jedno taky důležitý téma, strmost, tribún, já myslím, že úplně zásadní téma. Já to mám banálně jako čím strmější, tím lepší. Já jsem vyrostl ve Zlíně, kde je divadlo, který má tzv. divadlo pracujících, který mělo tribuny právě hrozně jako takový jak, jak kino. Hmm. A nikdy v něm nebyla atmosféra. Hmm. A já pak jsem poprvé vešel do stavovského divadla tady a najednou jsem uviděl ten vertikální kotel jo, na tu výšku s těma hmm. ložema. Říkal jsem si, jo, tak tohle to je ono, jo, kdyby to je to divadlo. A u těch stadionů to mám úplně stejný. Takže když to vidím, že to je jako takhle, a všimněte si, že když, já nevím, je hery Potter a Fanfarpal, tak když chcete vytvořit dojem nějakého fantastického zážitku, <laughs> tak to prostě narovnáte jako skoro do pravého úhlu, jako a to je najednou potom ten neskutečný zážitek. Hmm. A to ten kampnou má, že ho, jo. Hmm. Že jako má ty jednotlivý teda patra vlastně, ale i v tom nejvyšším patře jste vysoko a máte ten pohled skoro, jak kdybyste se na to díval na na tabuli, jo? Mm. že to vidí člověk skoro z hora, ale, ale jste vlastně relativně blízko. Mm. Není to zase tak strašně daleko. No, to je i to kouzlo toho stadionu Borussia Dortmund, si myslím, ta strmost. A vlastně si mě trošku připomněl rozhovor s Vladimírem Soufalem, který říkal jednoznačně, že St. James's Park z Newcastle je pro něj jako stadion, kde se cítil vlastně nejlíp a měl tam ten největší wow efekt. Přesně z toho důvodu, mm když se podíváš, jak ten stadion je jako koncipovaný, tak ten má tu hlavní tribunu jako neskutečně strmou A proto třeba já tam taky chci letět. Jako. – hmm. No, každopádně, Martin, ty si natáčel o českých stadionech opravdu unikátní hmm. podcastovou sérii nebo rozhlasovou, řekněme takže ve zvuku. Český fotbal někdo nebo mnozí na něj plivou, že jim není dost dobrý. Na druhou stranu pro spoustu lidí zase má své kouzlo. Když jsem počítal, tak máme v Česku sedm stadionů s kapacitou 10 plus tisíc, takže nejsou to žádní velikáni u nás. Když třeba prolítneš pamětí nějaká specifika v určitých stadionů, které se objel, si pamatuju na natáčení, které se měl ve Zlíně, když tam pán bydlí prostě v tribuně, ano. nebo v Karvině, kde postavili nový stadion, těšili se tam na to, hmm. když tam vlastně, že tam jezdí hodně i třeba polští fanoušci hmm. fandit že hráči tam užívají nějaké třeba místo, které tě zaujalo, ať už pozitivně nebo negativně. Získat třeba, že nemá tribunu na nějaké straně, nebudu jmenovat. Je toho strašně moc a přemýšlel jsem nad tím právě, co bych tady mohl zmínit. A m, fakt je ten, že jako ty stadiony, které mají nějakou takovouhle, řekněme, výjimku, nebo, nebo jsou něčím jako specifické, bytě je to třeba ta chybějící tribuna v Jablonci nebo ve Zlíně, tak ti prostě jako, jo, máš je v paměti, to je, to je jako pochopitelné. Na druhou stranu, kdyby se mě zeptal, který ten stadion mi přijde jako rostomilý a ideální třeba na tu Českou ligu, tak bych ti řekl asi Slovácko, líbila se mi Sigma Olomouc a kdyby šel ještě jako za přesahem té tvé otázky, tak často padalo i třeba u těch tiskových mluvčí, který se snažili jako prezentovat ty stadiony v těch nejlepších světlech, říkali, prostě bohužel ten stadion je zbytečně velký. Jo, a naráželi, a to je zase téma úplně mimo, na tu návštěvnost, která prostě je, kolik, pět a půl tisíc mám pocit v aktuální sezóně, by to jde teď nahoru, jako zaplať pámbu. ten český mm. fotbal se v úzovkách trošku zvedá, když to vezmeme jako z hlediska, tak. jo, uh, jo vám si Stínadla třeba, to, to je taky stadion, který má historii, uh, možná Adam by na tom našel jako něco určitě hezkého, specifického, ale je to strašně velké, takže i když tam dostaneš pět tisíc lidí, tak ty máš pocit, že je prostě prázdný. Mm. Jeden z mých nejhorších životních zážitků z fotbalu byl z Marakana před rekonstrukcí, kde bylo podle mě tak tehdy 25 tisíc lidí a tam se reálně fakt tehdy mohlo vejít těch jako podle mě třeba 120, 130, hmm. že jo, Má rekord byl 200, tuším, hmm. takže i ti by se tam vešli. No a bylo to směšný, že jo. Hmm. A, a to každý to zná, jakože vždycky se to říká, třeba na vysoké škole se říká, jako lepší 20 lidí v sále pro 20 než 50 v sále pro 500, jo. Mm. jako je to tak. Jo. Jako prostě to je úplně jasný. A bohužel, nebo mm, já mám vlastně rád dvě věci, které skoro že, jsou u nás nesplnitelné. A to je to, že já mám rád, když ten tady on je uzavřený. Mám to rád. To znamená tribuny ze všech stran a mm. ideálně i v rozích. To znamená, mm. jako nejsou tam ty slepý, prázdný jako místa, nefouká tam vzduch a vítr Je to fakt jako kompletní arena, prostě koloseum. Mm. No, na to to fotbalový hřiště má dost velký rozměry, že jo? Nějakých prostě 110 krát, já nevím, 68 nebo mm. tak, jako když, když to jako obklíčíme ze všech stran. A když tomu přidáme tu strmost těch tribun, která si myslím, že je taky nutná, a ještě nějaká výška, aby to taky nevypadalo směšně, no tak najednou jsme na obrovské kapacitě, mm. jo? kterou v podstatě nejsme schopni u nás splnit nikde. Mm. Jo? Pro, proto to nemá konstantní výšku a někde to klesne a někde to stoupne a někde to chybí ta tribuna a někde opravdu fouká ten vítr a tak. A, takže jako, kdyby si někdo sednul a udělal si tenhle ten základní výpočet, tak najednou zjistí, že to nemáme šance. No a proto možná pro mě jenom funguje ten dolíček, jo? Jako, což vlastně byly odpovědi nejen Bohemáků, když jsem točil tu sérii, ale i fanoušků z jiných klubů, když jsem se jich ptal, jako který stadion vás baví nejvíc, když jdete ven, tak jako většina fakt řekla dolíček, z toho důvodu, že ten je vlastně téměř vždycky plný, že ty máš pocit, že tam je jako narváno, hmm. navíc ty tribuny jsou taky, vlastně netradičně na české poměry, blízko toho hřiště, obzvlášť ta třeba u pošty, tam mě baví nejvíc, která má snad pět nebo šest řád, teď nechci kecat. Hmm. Ona se zužovala nějak. Ona se zužovala, ale jo, ta taky máš pocit, že jsi součástí toho zápasu hmm. a proto i když třeba jsme byli v té novinářské půlzovkách louži, kde se zbal, že se to po tebou propadne, a ti fanoušci bohemáků nebo bohemáci to prostě vědí moc dobře tak stejně odmítají stavbu toho nového, protože se bojí, že by prostě přišli o tu duši, o ten, o ten domov. Jako Zůstaňme u toho chvíli, protože si myslím, že to je hmm. fakt zásadní téma. Jo. Tak zaprvé ten název dělíček evokuje, že to je v nějakém dělíčku, což teda mimochodem je. To znamená, že to není vymezený jenom tím stadionem, ale i tím celým bezprostředním urbáním okolím, který na několika stranách je nad váma. To nepodceňujte. Jo. To znamená, jako ta uzavřenost prostorová proto vlastně tak úspěšný podle mě, nebo mezi architektama je ten stadion v Braze. Jsou to moury, kde to je z jedné strany skála. Mm. Jo, jako, sice tam není tribunál, aspoň je tam ta skála, to znamená, něco to prostorově drží, jo, je tam limit, není tam prostě to nebe nebo něco takového. Takže tohle ten dělíček má úplně skvělé. To umístění, teče tam ten potok, že jo, jakým způsobem mm. k tomu přistupujete dolé hlavní ulice, ale nad tím jsou ty domy a z těch domů třeba vidíte vlastně na, na hrací plochu. Ale kdybych byl kritický k jedné věci, a je mi to vlastně strašně líto, když jsem viděl záběry ze 30. let, včetně toho ikonického nápisu Bohemians a tak to má strašně vysokou kulturu, vizuální kulturu. Dneska ne? Jo, jako to je úplně obrovský rozdíl, jako co to kdysi bylo a co to dneska je. A mně to je vlastně strašně líto. Jo? si vybavím si sponzora, který tam na nabarví něco na modro, jo? přestože klubové barvy jsou zelená bílá, jak kdyby já mu to trošku jedno. A vlastně mu to ani nedojde, že by si možná získal jako větší ocenění fanoušků, kdyby to udělal v barvách, které mu nejsou vlastní, který ale naopak jako vlastně ctí barvy klubu. A to je takový malý detail, jo? ale je tam obrovské množství Mm, takových jako leftover věcí zanedbaných ve špatném stavu, to se netýká jenom technického stavu, to se týká takových jako vizuálních nánosů, že to je těm lidem jako trochu jedno. Jo? A mě tohle fakt líto, protože to tak nebylo vždycky. A dá se tomu jako zabránit? Si, si říkám já, jo, když se vezmu březen 2021 na Etihad Stadium, což je stadion jako v současnosti nejúspěšnějšího evropského týmu Manchester City, odstranili první tři řady ze třech tribun, kvůli tomu, že tam chtěli dát ty a dali je tam ty reklamní banery, takový ty letky. No, to znamená, že prostě snížili tu kapacitu tenkrát o 1100 míst, mám pocit. Samozřejmě fanoušci se proti tomu uh, bránili nějakým způsobem, se ohradili. Vedení řeklo, že do deseti let postaví prostě budnový stadion, nebo že navýší ten současný. Ale taky je to prostě přeci proti fanouškům a proti vlastně jako za mě, té kráse, já tam nechci přeci vidět reklamy, ale ale, ale jako chápu, že ten klub to potřebuje. Pojďme to trochu zpřesně tu debatu, jo? To znamená, jako podle mě málo kdy to bývá, jako buď vlevo nebo vpravo, vždycky je to něco mezi tím, hmm. je to hledání nějakých kompromisů a tak dále, a tak dále. ale zase si jako, vypůjčím paralelu s tenisem. Podívejte se schválně za chvíli na Viblendon, podívejte se předtím na, na Roland Garo a najednou zjistíte, že všechno je zatažený do barevných kombinací. Jo? jakože úplně všechno. A je úplně jedno, kdo to je a co to je a jak to je. To znamená, jako celý ten kurt v podstatě, já nevím, je červený, bílej a doplněk je modrá, jo, nebo něco takového. To znamená, jako někdo si říká, hele, to, jak to celkově působí, přece jenom to můžeme nějakým způsobem ovlivnit. A důležitý je to na důležitý jsou ty lidi a to ostatní má být takový support, který to vlastně vymezuje. A Měl by na sebe přitahovat tolik pozornosti. Když je vám to jedno, takzvaně jedno, no tak se vám to vymkne z ruky. Jakmile se vám to vymkne z ruky, tak je to vizuální bordel. Nedá se to zastavit. Jo, vlastně. A já nevím, jestli, jasně, já, já, chápu, že lidi vnímají to, že jako jestli smrděj záchody je důležitější, než jak vypadá reklama, jo. Hmm. To rozumím celkem, hmm. jo. Mimochodem třeba, když jsme se, asi se budeme bavit i o Allianz aréně, hmm. když se člověk podívá, jak jsou tam ty záchody sešený, že jsou dělaný jednosměrně, že člověk jedním směrem vyjde, druhým vyjde, vejde, uh -huh. že to má hlavu a patu někdo nad tím se myšlel, aby opravdu těch lidí tam prošlo co nejvíc, co nejkračím čase, hmm. tak vidíte, že někdo si třeba něco rozmyslel, jo? Ale... Ty jsi možná totiž trefil i to, že lidi si řeknou, jak jsi říkal, že lidi si řeknou tohle neřešte, když ještě není vyřešeno uh, něco základnějšího. Mm. A bohužel v tom českém prostředí je to. Tak, že člověk, nevím, třeba v teplicích jdeš po schodech, jsou tam zřezivila, zábradlí, ty schody jsou polorozpadlé, tak si říkám, oni nemají vyřešené třeba ty základy toho krásného stadionu. To je opravdu krásná stavba pro mě. Tohle pro mě je strašně důležitý téma, týká se detailů. Spousta lidí si myslí, že detail už definice, že to není zase tak důležité, je to detail. Jo? Ty detaily mají obrovskou důležitost. A moje zkušenost s lidma, kteří o tom nepřemýšlejí, častokrát je ta, že cokoliv, na co si můžeš šáhnout, je mnohem důležitější, než to, na co si šáhnout nemůžeš. To znamená, na, na, já, nevím, já jsem kdysi poslouchal v českém rozhlase debatu dvou lidí o rekonstrukci baráku, ta stála, stála miliardu, ta rekonstrukce. A oni se bavili o nerezovým a, a takovým odklepávači na doutníky vedle výtahu, který už dávno nemá žádnou roli, protože v celém baráku se nekoufí, ale je tam zpátky a oni z toho měli radost. Jo, jako najednou si říkali, jako jo, tyjo, to tady vždycky bývalo, jo, je to tady znova, jo, já jsem si říkal, jo, barák za miliardu a oni se tady baví tady o tom držáku na doutníky, který nikdo nepoužívá, ale jo, bylo to pro ně důležitý. To znamená, jakože že skrz ty detaily se někdy dá Úplně pozměnit spousta věcí, jo. Ale pak přijde člověk na Julisku. Mimochodem, Juliska je skvěle umístěná teréně, jo. Fakt, jako bezvadně, to je jako jedno z nejkrásnějších míst. jo, z hlavní tribuny výhled nádherný na město, mm. na Pražské hraty, když se nedíváte na fotbal. Já když jsem si prohlížel tu klec toho hostujícího sektoru, to jo, tak mi bylo fakt skoro zlé. Mm. Já jsem si říkal, takhle. Mm. Jako takhle se chováme k lidem, kteří přijedou zvenku a říkám, tady budete vy. co mm. by to vyšlo pašílený. Mm. Tak to je takový zvyk, který se tady nastavil v určitých souvislostech, už myslím dříve, a měla to spousta stadionů. Ostatně, teď Pardubice se staly terčem kritiky za tu klec, kterou tak. vybudovali na tom svém zbrusunovém stadionu. Jenom krátce možná mě zajímalo, když řekněme, mají slovo určité slovo památkáři, třeba když se něco takhle staví, a tady byla, řekněme, Bocváru, ta letní nebo letní stadion, bývalá tribuna letního stadionu v Pardubicích. Jak je tohle důležité zachovat něco, co bylo v minulosti, když staví člověk něco nového? Protože vím, že to dost zbržďovalo třeba tam ten stavební proces. Já řeknu něco, to, a možná se mnou spousta lidí bude nesouhlasit, kteří s tím mají osobní zkušenost, ale já ji mám taky. A, a cokoliv je dohodnutelný u nás, platí ve všem, akorát to stojí víc času. Jo, což někdy znamená, že to stojí celá víc energie, víc peněz, ale není to, že to je nedotknutelné. Vždycky si někdo řekne, jo, památkáři trvali na tom a myslí si tím, že vydali nějaký jednoznačný stanovisko a s ním není možný hnout. To není pravda. Jo? Vdy, vždycky je to předmětem nějakého výkladu, hmm. ale musíte ten dialog chtít vést a musíte vysvětlovat a argumentovat a někdy to fakt není stanný a trvá to dlouho a vypadá to, že nemáte šanci a tak dále. Já ne, Zase odbočím, ale je to a je to pochopitelný. Hmm. Josef Pleskot ve Vítkovicích rekonstruoval takzvaný plynujem plynojem na arénu, která se jmenuje Gong, možná jste někdy byli ve hmm. vevnitř, jako v rámci Klarosov Ostrava, podle mě to je fantastická věc. A ten plynojem byl památkově chráněný, nebo je součástí prostě památkově chráněného komplexu. A oni říkali, no dobře, tak je to chráněný, jak se to vlastně nesmíte dotknout. Jo? A on říkal, no ne, počkejte, já do toho pláště potřebuju vysíznout minimálně tři okéní, otvory, aby z hora šlo světlo, ze zadu za scénou šlo světlo, aby se lidi dostali dovnitř. A oni říkali, tak jo, tak tři otvory to by šlo, tak ten otvor, až si ho někdy prohlídnete, kterým se dovnitř vstupuje, má na šířku 70 metrů. <laughs> to, to, je jeden okenní otvor, vyfíznutý do toho pláště. Prostě je to kompletní prosklená stěna, kudy má se chodí dovnitř. Uh, ale jako z památkového hlediska to bylo pochopitelné, jsou tři, tohle je jeden z nich a je takhle obrovský. Hmm. To znamená, jako je možný se domluvit naleda s čem, ale když ten čas nemáte a tu chuť nemáte, tak pak vám nezbyde nic jiného, než oni řeknete, jo, oni řekli tohle, tak to bude takhle. A sice nám to nevyhovuje, ale je to nejrychlejší způsob, jak dosáhnout výsledek. Ale podle mě to není OK. Když jsme tady zmínili Alianz Arenu, zmínili jsme tady Bohemku, Viktor Kužiškov, Martin včera tweetoval o Nováčkovi Premier League Gluten Town, který má ten stadion opravdu hodně, hodně specifický, mm. zasezený zasazený přímo do té zástavby. Tak pojďme pří, přímo k tomuhle tématu. Fanoušek, odborník na architekturu, když fanoušek bude odpovídat na otázku, kde ten stadion má být, zda v centru města, nebo blíž lidem, nebo mimo město, aby se tam třeba vešlo více lidí, tak já myslím, že bude mířit spíš na uvnitř města. Jak no to určitě, víš? jako stoprocentně. Miluju teda stadiony u řeky, jo, City Ground Stadium u řeky Trend, byli jsme nedávno spolu u řeky Temže, na Craven Cottage, Fulem. to má taky prostě specifickou atmosféru. Hmm ale jako kdo teď bydlí kousek od prostě stadionu Luton Town, jako Kenilworth Road, tam chceš prostě bydlet, to je, to je tak něco úžasného, byť za mě jako je fascinující, že soutěž jako Premier League dovoluje vlastně furt mít stadion s kapacitou 10 000, jako jo. to je strašně málo, že jo. Vem si, jaká poptávka teď po tom stadionu bude. A... Oni už reagují. Oni samozřejmě řekli, že kousek od tohohle stánku postaví nový, modernější, ale jen pro 23 tisíc. Což vlastně zase, to je možná otázka na dama, neznáme souvislosti. Myslím si, že kdyby mohli, protože jsem se díval, že to taky bude v nějaké zástavě, tak, tak by třeba udělali větší ten stadion. Jo? Ale neděje se tak. Pro mě jako fanouška, jako tu atmosféru asi stačí, pokud ten stánek bude narvaný, bude v tom anglickém typickém stylu, že zase první řada bude kousíček od té liny, já jsem s tím úplně v pohodě. Já jako tady padla třeba Allianz Arena. Hmm. Byl jsem tam třikrát, jednou na Stadium Tour, dvakrát na zápase, nic jsem tam necítil. A mě nebavila ani ta cesta na ten stadion, což je argument jako hodně těch Němců, jsem se jich ptal, tak víte, to je super, dáš si tady v jedného spůlce něco, v druhý další, a nemůžeš tam jít na kole, tam mají všude samozřejmě takový ty rámy na, ty na, na kola, že? tam jako, jo, že to je jako eco-friendly. Ne, za mě tohle prostě ne, to je můj názor. Jasný, máme ho úplně stejný a jenom doplním pár nějakých takových postřehů k tomu. první je k tomu Lutonu, mě to přijde úplně fascinující, mám k tomu jeden takový příběh, který mě dozaujal. Kdokoliv, kdo nás teďka poslouchá, prosím, zapněte si satelitní mapu, podívejte se na ten stadion a stravte třeba 10 minut tím, že si budete zoomovat úplně do ma absolutního detailu a koukejte, co je v tom bezprostředním okolí. To je prostě fantastický zážitek. <laughs> Doporučuju to každému, mě to bavilo úplně strašně. A když teda vlastně postoupili, že jo, tak se objevil tenhle ten záběr někde na Twitteru mezi mými kolegy architekty. A první říká, pojďte se, to je jako skvělý, jo? stadion vlastně jako pohlcený zástavbou. Ne jako to, co máme my v Americe, jo? říkal to prostě kluk, američan, prostě odborník na urbanismus. A teď udělal ty záběry na několik, dá se říct, třeba baseballových stadionů. A všechny jsou stejný. Všechny jsou uprostřed gigantického parkoviště, ale gigantického. Taky doporučuji, najděte si nějaký baseballový stadion třeba v Los Angeles, přizumujte si jako a odzumujte si a podívejte se, jak to vypadá. A on schválně říkal provokativně jednu věc, já myslím, že má pravdu. On říkal, dokud je ten stadion obklíčený 20 tisíci parkovacími stáními, tak je úplně jedno, jak vypadá. Já mu říkám, je to je fuk, Jo, prostě on může být jakýkoliv. Jo? Jako jestli to znamená, že já tam přijedu takhle a musím se projít tady tím jako vysmaženým prostě plechovým peklem <laughs> a to je jako ten můj zážitek při příchodu a odchodu z toho stadionu, tak mě fakt fuk, jaké je. A najednou teda říkal, pojďte se ten Luton, to je něco úplně opačný. A je to teda hmm. absolutně opačný extrém. A hnedka jako první to komentoval nějaký jako kluk taky jako z architektury, ale z Lutonu říkal, wow, kam jsme to dopracovali, Luton je tady v debatě o architektuře veden jako pozitivum, <laughs> toho jsem si myslel, že se jako v životě nedočkám, jak kdyby vlastně a tak dále, připadalo mi to jako fakt zábavný. A, ale takže takhle a, a Vrátíme to i k té Allianz aréně. Takže já z pohledu člověka, který má rád fotbal, rád hraje fotbal, rád na něj chodí, Ježíš Maria. Miluju to, že to je součástí toho města, vy okamžitě vyjdete ven a jste prostě v klasický městský zástavbě. Richard Rogers, jeden z nejlepších architektů světa, který nedávno zemřel, tak říkal: Miluju města, protože ve městech se dobře hraje fotbal a špatně válčí. Jo, a myslím, že to je jako dobrý postřeh. Jo. A, a měl jsem jeden z největších zážitků v životě, kdy se takhle vyprázdnil stadion ve Valencii, nestala a, a najednou to město bylo fakt plný těch lidí, to historický jádro, já jsem ani nebyl na tom fotbale, nebyl jsem na zápase a strašně mě to bavilo. No jo, a teď to musíme říct z toho opačného pohledu. Co ty lidi, který ten fotbal rádi nemají a neradi na něj chodějí a bydlejí v tom bezprostředním okolí? Tak, tak těm to nejspíš moc nevyhovuje. A, a, asi těch důvodů můžeme uvést spoustu a obávám se, že jich je víc než nás, co jako zastáváme tu opačnou pozici. Hmm. A tím pádem to není jednoduché. To znamená, to, že se děje ten trend toho stavění jako mimo město, je pochopitelná reakce na tyhle ty věci, kdy hmm, prostě spousta těch lidí jako je s tím nespokojená. A teď jako třeba řeknu jeden takový technický detail. Sparta na letné. Vedle je Molochov, krásný bytový komplex, který mimochodem navrhoval biologický táta Miloše Formana. 13 jednotlivých domů spojených dohromady do jednoho velkého domu. A já jsem se díval, jak to tam vypadá, když se hraje večerní zápas a když je nasvětlený fotbalový hřiště, a zjistil jsem, že těma světlama je ten barák v podstatě přepůlený, že půlka je ve tmě a půlka je ve světle. Nikdo mi nedokáže vysvětlit, že když byste se trochu zasnažili, tak to osvětlení nedokážete udělat tak, že na ten barák svítit nebude. Dokážete to, ale musela by to být vaše priorita. Jestli vám je to jedno, Jestli vám je jedno, jako co se děje v tom bezprostředním okolí z tohohle toho hlediska, no tak se nesmíte moc divit, že se to těm lidem nelíbí. Jo, když jim prostě svítíte prostě úplně maximálním osvětlením přímo do, obyváku hmm. kvůli něčemu, co oni opravdu nechtějí. Jo. A to teďka nemluvím o tom, co následuje po zápase, před zápase, jako jaký to má v našem bezpečnostně letecký manévr a hmm. tak dále. tak dále. To je na, na samostatný povídání. Takže uh, to, že existuje ten tlak dostat ty věci ven z toho města, No jo, to asi sedít bude. A mimochodem, když se teda podíváme na to, kde se stavil dělíček, kde, se, kde, kde byla Sparta, kde byla Slávě, on to asi tehdy byl docela v okraji města. Jo, jo, kdyby vlastně to, že to město dál jako vyrostlo a spolklo to, jo, tehdy to nebylo to absolutní jádro. Jo, takže to, to je jako druhý téma. Jo. A u toho Bayernu nebo u té aliance areny zůstaňme u toho schválně, mě to připadá zajímavý jako kvantifikovat. Já jsem slyšel tu logiku a ta logika mě připadala jasná. Jo. Oni říkali, hele, to nevím, 70 tisíc lidí, potřebujeme dostat rychle dovnitř, rychle ven, to znamená, uděláme to, aby to bylo přístupný vlakem, metrem, autem, ale autem z dálniční sítě z celého Německa. Říkali, my nemáme fanoušky jenom z Michova, my je máme z celého Německa, oni přijedou autama pod ty perfektní dálniční síti a my je nechceme táhnout do centra města, ať si zaparkují tady vlastně na okraji, že jo, města je to pro ně pohodlný a zajdou si na fotbal. Mimochodem to parkování, které je u toho, má kapacitu 10 500 no. aut, to znamená, když ty auta naložíte plnýma lidma, tak se tam takhle vejde prostě 50 000 no. lidí do garáží. No, ale ten zážitek jít pěšky kilometr a půl na té landscapeované střeše té garáže, abyste se dostali na vlak, dává smysl, ty lidi se tam rozvolnějí, nenadspou se do metra zároveň, všechno je to správně a je to příšerný. Hmm. Já jako Tohle potřebuju zdůraznit a já jsem v tomhle vyrost. Říká se tomu jako uh, samá chyba, ale krásný, nebo se tomu říká všechno správně, ale ve finále blbě. Uh, a, a takhle já jsem ten stadion svým způsobem mám po architektonický stránce rád. Je to práce vynikajících architektů, bylo to promyšlený, chytrý, z hlediska grafického designu, z hlediska v odbavení lidí, ale kdybych si měl vybrat z tisíce stadionů, kam půjdu na zápas, tak tenhle tam možná nebude. Hmm. Já si myslím, že máš různý typy fanoušků. Jako tebe on znám, znám sebe. A u Adama to je jasný. My jsme jako tři pocitoví lidi, kteří si fakt radši koupí tu třetí, čtvrtou řadu, který fakt budou radši v tom městě narvaný a užívají a vnímají tu atmosféru. Ale mám kamarády, kteří prostě si kupují tu dvacátou, třicátou řadu, chtějí vidět ten zápas a chtějí v klidu zaparkovat, jestli mi rozumíš. A oceňují ten Bayern právě kvůli tomu, že třeba i z Česka to je dostupný, hmm. že tam mají tu pohodlnost, že se nemusí mačkat. Jo, a, a vlastně nevnímají věci, kterými, tak jako, to je podle mě ten rozdíl, pro koho děláš vlastně ten stadion potom, jo. Hmm. Jasně, lidi jako, jsou různý. A, vyber si, a, vyber a si. jedna možná ještě poznámka k tomu, uh, k té Allianz aréně, jo? Uh, Ta její pozice a to, oni to tehdy stavěli, že jo, TSV 1860 dohromady s Bayernem a ještě hmm. zároveň národní tým a podle toho to měnilo barvy, co se hmm. tam momentálně hraje. Jestli kdokoliv z vás ten stadion viděl osvětlený jenom tím, že jel autem do Alp na lyžování. Hmm tak si to pamatuje do konce života. Jo? To znamená, jako z tohohle toho hlediska, toho vnějšího, dá se říct PR, informace o tomhle klubu, o tomhle stadionu, o tomhle místě, o tomhle názvu, no tak to asi je úspěšný. Podobně vlastně působí možná Arena, taky myslím, že to je Alliance Arena, v, ne, to je Alliance Riviera Arena v NIS, tam s tou prohlou střechou, ta taky je tam relativně blízkou silnice a nevím, jestli úplně přímo v centru. No každopádně, když jsme se bavili o Bayernu, ten vlastně měl ten svůj původní unikátní olympijský stadion nebo s tou unikátní střešní konstrukcí blíž centru asi. Teď, je, když to budeme vztahovat na to, že třeba v Česku takový zájem prostě není, jako v Německu chodit na fotbal, tak váš názor na to, zda když se budou ty stadiony v Česku stěhovat ven z měst, zda ještě neupadne ten zájem, prostě si říkám, no jako třeba v Anglii tohle asi řešit nemusí být, když vzpomeneme v hnanství toto ve Wembley. Já znám byl taky na zápas, kde bylo 30 tisíc lidí v tom a bylo to taky šílené, že to bylo úplně prázdné, že tam ty lidi mm. prostě necestovali. Tak nevím, jak... Naražíš na Spartu trošičku. no, nebo tak vlastně, když se k tomu dostaneme, teď to je taky téma. Adam otočil ostatně teď před stadionem Sparty na svém YouTube kanálu, což jsem viděl a musím říct, že vlastně se ten obraz z tvých očích trošku vylepšil jsem tak vnímal. <laughs> Trošku. vizuální smog, který tam předtím byl. <laughs> jo, jo, já, jako já jsem udělal takový jeden short a říkal jsem, je to lepší, ale to je všechno, co k tomu chci říct. No. A... no ten Strahov, prostě pražské specifikum a myslím, že je české, máte obrovský prostor obrovské stadiony a vlastně nikdo neví, co s tím. To je strašně komplexní téma jo, a nevím, jestli na to máme čas, protože je to fakt na dlouhý povídání, hmm. na, na hodně dlouhý. A, ale jenom možná udělejme tu hierarchii hodnot. Jo? E, myslím, že ten zájem o fotbal víc souvisí s tím, jaká kvalita je na tom hřišti e, a taky trochu, a samozřejmě je to ta atmosféra na těch tribunách, jestli tam chcete jít s dítětem nebo nechcete jít s dítětem. E, a Uh, a to umístění v tom taky bude hrát nějakou roli, ale možná ne tak zásadní jako věci, které jsou předtím. Uh, I ta atmosféra té korupce ve fotbale má naprosto devastující vliv yeah. jako vlastně na vztah spousty lidí k tomuhle tomu sportu. No. Že vám řeknou, jako mě to vlastně jako nezajímá. Jo. Já, hmm. já, mám, já, mám, rád definici sportu, že někdo říká, sport je skvělý v tom, že nemá scénář, že, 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 ho nenapsal někdo a nevíš, jak to dopadne. No jo, jenom, že otázka jestli je, jestli to pravda. Jo. Když jsou porci, kteří říkají, že se nechtějí dožít v dob, až budou chodit na fotbal, aniž by věděli, jak to dopadne, že jo, nebudou říkat, kdo to, říká, <laughs> tak, tak je, to je, to legendární no. věta, no. Ajo. Vlastně, nechci těm být překoupený, jo. No, ale Martine, tak ty se vlastně zajímáš prioritně o ten anglický fotbal, ten český tě taky moc, asi netankuje, když to takhle řeknu, v té Anglii, jak to, jak to dělají, jako je to jenom tou historií, prostě, že jsou tam nejstarší, nebo teď těmi penězmi, které do toho dali Sky Sports, BT Sports za těch 20 let, prostě, že to úplně strašně odskočilo. Mm, mm. Vystoty, jako no spoustu. Taky, ale tak když, když se ještě vrátím k tomu tématu, které si ty vlastně jako trošku načal, tak uh, vím si, že ten Emirates Stadium, byť je to moderní arena, tak taky našli místo, které je prostě jedna, kolik, možná dvě míle od Highbury, původního stadionu. Je to, to kousek. Je to hned no. ještě mí možná. Za pět minut může uh, deset. Toto to, ne, White Hart Lange, se zborala na stejném místě, je teď ta nová arena mm. uh, vlastně trošku velká, nebo ne trošku, já si myslím, že velká změna bude pro fanoušky Evertonu, Byť už ten Goodison Park, a byl jsem tam vlastně tuhle sezónu, a člověk se už sám jako trošku bojí o své zdraví, musím říct. Trošku mi to připomínalo Dolíček na to, že je to nejlepší fotbalová liga světa, tak Goodison Park opravdu už je stadion, který si zaslouží buď rekonstrukci, my víme, že už půjde dolů, protože u řeky Mercy v těch docích už se staví nová arena, která už je téměř hotová, mimochodem. Příští rok by už se mělo hrát na nové aréně Evertonu, pokud tedy se nic nezmění. Ale jenom co tím chci říct, tak mám pocit, že i v Anglii se snaží vyhovět fanouškům právě tím, aby si jako nemuseli ti, ti fans zvykat na nový prostor nebo na nové místo, jestli mi rozumíš. Vem si, jak Slávia hrála na Strahově, kolik sezon? Dvě, osm let tam hrála. O, osm let to bylo dokonce? No tak, jako dobře, fanoušci si zvykli, ale vlastně každou tu sezónu si slyšel přeci, jako zase se tam musíme táhnout. Tak tam chodili na štířku, no, tisíc podle mě, to nebylo. No, žádná no, Sláva. Jo, no. A těšili se na ten jeden. Hmm. Bylo 8 let jo, jsem překvapen. 2000 to zavřeli, pak teprve to podle mě po třech letech zbourali ten starý Eden a 2008 v květnu no, vidíš. se tam vraceli do nového Edenu. No. A jak jsou rádi? My jsme jenom naťukli ten Strahov a já jsem říkal, jako, že to je strašně komplexní, jo, hmm. ale pár poznámek jenom. Uh, Strahov je prostě kopec v centru Prahy a jeho současné využití podle mě není moc dobrý a to hraju fotbal na Strahovské lize hmm. mezi studentskýma kolejema mám to tam vlastně jako docela rád, ale popravdě řečeno úroveň toho studentského bydlení je fakt šílená. Jsou takový ty populární memy, kdy to srovnáváte s kriminálem a ten z toho vyjde líp, jo. Aspoň z hlediska vlastně jako kvality vnitřního provedení a tak dále a tak dále. To znamená třeba za mě do budoucna a bavíme se třeba z, z, o době za 50 nebo za 100 let, to bude plnohodnotná městská čtvrť a bude. A bude prostě krásná a s výhledem na celé město a, a může tam bydlet 20-30 tisíc lidí a budou tam normální ulice a normální domy a pak tam klidně může stát stadion. Mm. E, ale dneska je v takovém jako stavu celý ten areál a celá ta lokalita a jasně je tam ta dominanta toho všesokolského stadionu, hmm. která nezmizí. A jakýkoliv stadion, který bude vedle, bude vypadat tak trošku chudý příbuznej, nebo takový menší chudáček ve srovnání tady s tímhle tím gigantem. Hmm. A, a takže jako z tohohle hlediska mě to moc chytrý nepřipadá. A jako stanovit to na základě toho, že teď už tam mám tréninkový hřiště, tak si to dám vedle, mi hmm. fakt chytrý nepřijde. A jedna poznámka k tomu Strahovskému stadionu. Já jsem dlouhodobě přesvědčený o jedné věci, a ona je asi nereálná. Uh, on je tak obrovský, mm. že podle mě vevnitř by se dalo dělat skoro jakýkoliv sport s výjimkou několika možná, ale jinak skoro jakýkoliv. A já jsem si vždycky říkal, takhle by to mělo být. Já bych z toho udělal jako sportovní centrálu České republiky, kde kdokoliv může přijít dovnitř a může si vyzkoušet jakýkoliv sport, o kterém ani nevěděl, že existuje. A tam se to může odehrát a obsadíte tím, já nevím, tribuny, vnitřce, okolí. A prostě bylo by to fantastické. Ano, stálo by to spoustu peněz a úsilí. Ale zase odbočka, viděl jsem, když Paříž kandidovala na Olympijský Hry v roce 2012, to znamená, to bylo v roce 2007, a oni tehdy zavřeli šance Lize na dva dny a na šanci Lize kdokoliv si mohl vyzkoušet jakýkoliv sport a asistenta mu tam dělal nějaký francouzský olympijský vítěz. Mm -hmm. jo. Ukazoval mu, jak se háže koulí diskem, jak se skáče no. přes tyč a bylo to neuvěřitelné. Mm -hmm. Stály tam ty rodiny s těma dětma, jo, prostě zkoušeli to, bavili se s nimi a já jsem si říkal, jo, tomu naprosto rozumím a je to nádhera. A jestliže mluvíme o tom, že sport je důležitou součástí a pohyb a děti a vztah dět, dětí k pohybu a nevím, vzrůstající obezita, zůstávání doma v interiéru a koukání do monitoru a tak dále, a tak dále. Tak mně připadá, že investovat do takovýchto věcí má obrovský smysl, a že si to moc neuvědomujeme, mm. a že to moc neděláme, a že to nemá ani moc velkou popularitu, a že se to jako hodně se do toho spousta lidí trefuje a říká, jo, zase profesionální sport, že je to akorát prachy, jo, k čemu to ty a tak dále. Mm. Takže Adam Gebrian bych, kdyby měl říct stanovisko, tak spíš Sparta, ne na Strahově, ale někde mimo třeba centrum. Co jsem tak pochopil? Já, kdybych měl říct svoje stanovisko, tak zůstávají tam, kde jsou. Mhm. A, a, a klidně, ať ten stadion teda zrekonstruují a zlepší, ale ať se začnou starat jako vedení klubu a v komunikaci se svými fanoušky o to, jakým způsobem se chovají v okolí stadionu, jak oni tak fanoušci. A jako hledal bych nějakou společnou řeč jak s místními obyvateli. A to je možná ten vztah k tomu dělíčku. Jo? A, jako já myslím, že o stěhování do dělíčku nikdo moc ani nepřemýšlí, ani neuvažuje, ani nahlas nediskutuje. A já neznám ty čísla, ale typnul bych si, že spousta těch lidí na těch tribunách opravdu v tom okolí bydlí. Jo? A, a, jako najednou na to je trochu něco jiného, než když dojíždějí z větší vzdálenosti. Určitě. Martina, ale ty jsi točil v rámci stadionu i se a tam straho vpadal, podle mě. Tomáš Rosický konkrétně, když si mi to připomněl, říkal, že si dokáže představit, že by Sparta v následujících letech se stěhovala jinam, hmm. ale že mají problémy s magistrátem. Nechtěl být konkrétní, bylo to připomínám jenom dva roky zpátky, takže věci se možná změnily nějakým způsobem. Jo. a zároveň, když se zase vrátím třeba k tomu, k těm anketám z fanoušky, tak samozřejmě říkali, letná je prostě naše, my tady chceme být za každou cenu. Byť už říkali, stadion chátra, stěžovali se na pivo například, na to, že tam jsou fronty na záchod a tedy a tedy. Ale já říkám, já na tom stadion nechodím, jenom když odbočím a tam taky odbočil, tak si dovolím taky odbočku. Strašně se mi líbí, jak to má, vracím se k tomu Strahovu, jak to má Slovácko, konkrétně Uherské hradiště. Tam máš krásný útulný fotbalový stadion, vedle máš atletický stadion, máš tam beach kurty, je tam akvacentrum. Prostě ty máš jedno místo, kde všichni sportují dva týdny zpátky jsem tam byl na dovolený. Jako ten pohled je skvělý, že vidíš prostě mladý, starý, který dělají různé sporty na jednom místě. Hmm. A, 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 ty si vlastně můžeš ráno zbolit tašku, je tam a vyzkoušíš si během celého dne všechno. Jo, to je bomba. Naprosto je bomba. souhlasím, znám tyhle ty areály po celém světě, mám to hrozně rád, když se na jednom místě potkávají lidi z různých důvodů a vlastně hmm. vzájemně to vidějí. Mimochodem, když jsme třeba zmiňovali Eden, jo? Eden vlastně sedí uprostřed takovéhohle gigantického sportovního areálu, který obsahuje spoustu možností, jak si sportovat, zaplavat, vyzkoušet různé věci. Ten veřejný prostor mezi těma jednotlivými sportovištěma je v naprosto zoufalém stavu. Ale zoufalým. Jo, to znamená, to je takový jako poloformální parkoviště, kde si ani rodiče, kteří se jdou podívat na svoje dítě, nemají kde sednout, jo, nebo si dát něco k pití a k jídlu. A já myslím, že tam je problém. A zůstanu možná chvilku i u té letné. Jeden můj americký student, když si udělal takový jednoduchý projekt, zkuste si to trochu představit. On říkal, máte tady skvělou stromovku, máte tady skvělý letenský park, jako letenské sady, Letenskou plán, pojďme zkusit propojit. Jo. Jenom se na to rychle podíval a říkal, hele, tady byl ten tréninkový stadion, vy jste ho zbourali, má tam být nějaká komerční výstavba, ještě není, tak ještě když není, pojďme se podívat, jestli by to nemohlo být kus parku. Potom jsou tam koleje, které jsou zapuštěné dole pod zem. on říkal, to bude kdysi propojení na letiště, to se nejspíš zakryje do tunelu, takže na střeše se dá chodit taky v parku. A pak tehdy říkal, no pak je tady nějaká předbujelá ruská ambasáda, která vůbec nechápu, proč je takhle velká. Mimochodem, od té doby se ta geopolitická situace změnila, takže podle mě, kdyby se půlka ubourala, jak se vůbec nic nestane. Hmm. A jako dramaticky by se to mohlo zmenšit. A ona najednou říkal, jak se říkal, že mám rád jako o, třeba úfeky nebo něco hmm. takového. Tak najednou tam může být jako nádherný, krásný, zelený, pěší propojení mezi těma dvěma fantastickými parkama, kam prostě půjdete jenom tak náhodou a vedle sebe máte ten stadion hmm. a všechno je jinak. Jo, jak kdyby to znamená, ty vnější vztahy a okolnosti a úpravy, to se všechno dá pozměnit. To nejsou fixní, neměný věci, který si řeknete, vždycky to bude problém. Jo. Ale vyžaduje to teda nějaký jako koordinovaný úsilí a někdy člověk musí překračovat svoje pravomoce a musí se zabývat i věcma, které tak vypadají, že s ním tak trochu nesouvisejí. Hmm. Ale souvisejí a má to na to velký vliv. Hmm. To je vlastně pravda, že u Krajnkotič, když jste tam šli podle řeky, tak tam je obrovský park a je to v té zástavě, ale ty, člověk se tam dostane z několika míst různých hmm. a má pěknou procházku. Mají to tam takhle. Vyřešené, no. Každopádně, pokud ještě řekneme třeba z hlediska těch stadionů, které jsou opravdu v té zástavbě, tak třeba v Praze, jak to funguje. Martine, ty si dokážeš představit třeba vybudování stadionů v některé té jiné části třeba, než jsou aktuálně, třeba, že by se to udělalo někde mimo město, že by to pomohlo, když to porovnáme s některými městy, už o kterých jsme se zmiňovali. A kde mi řekni? Řekni mi, kde. Vždycky konečná metra, to znamená letňany se nabízejí, je, jo, jak kdyby vlastně, a, kde jste při, přitáhli metro do polí, že jo, to je mm. taky ten oblíbený vtip, že se tomu říká metropole. <laughs> <laughs> takže takže <laughs> je, že to je to vysvětlení. Jo. A, ale takhle, jo. A, kdekoliv, kde jsou lidi, narazíte na problémy. Jo. Strašně je to jednoduché. Když jich je tam víc, máte těch problémů víc. To znamená, jako pokud to začnete stavět tam, kde jich je relativně málo, mm. tak tam budete mít relativně málo stížností, ale to neznamená, že to nezmění v následujících deset. 15, 20 letech, kdy se tam začnou stavět nový čtvrti a najednou jako ty problémy budete mít znova. Jo? Hmm. To znamená, já nevím, kde už byste to museli dát, abyste ty problémy neměli, to neexistuje. Takže je dobrý na to zapomenout hned na začátek a říct si, bez problémů to nebude. Ty problémy budou vždycky, konflikty budou vždycky, ale otázka je, jestli je chceme sešit ano nebo ne. Hmm. A, a, jestliže ano, tak pak to může být i v tom jako hmm. úplném centru města. A jasně, ono to má nějaký technikály, jo? že vám někdo řekne, jo, tak tady jsou nějaký limity na hluk, jo? pak dostanete nějakou výjimku, to je asi případ z party, hmm. Ta výjimka jako vyprší. A když vám to vedení města, radnice, magistrátu, městské čtvrti vlastně nefandí. A tu výjimku vám prodloužit chtít nebude, no tak vám ji neprodlouží a vy máte smůlu a musíte jít někam pryč. Jo? Hmm. To je to, co se děje, ale jako pokud se vám podaří vytvořit nějaké vztahy a vazby, které jsou spíš pozitivní, tak to třeba dokážete. Jo? Hmm. A, a zase zpátky u toho dělíčku, když tam přece jsme se bavili o všech možných variantách. Já si pamatuju jednání zastupitelstva, kdy to vypadalo, že město to nezajímá v podstatě se to bude bourat stěhovat a cokoliv. A najednou přišel Ivan Trojan a pár dalších yeah. lidí a, a politická reprezentace úplně úplně, otočila o 180 stupňů, chytila ho kolem ramenu, dělali si spolu fotku a, a, a vlastně v o stadionu o jeho stěhování nikdo nepřemýšlí. A když jsme zase zpátky, tam je to stejný. Tam je obrovské množství míst v bezprostředním okolí, které jsou v zoufalém stavu. Je tam parkoviště, potok, ke kterému se pořádně člověk nedostane, malý náměstí neúplně dobrý, ta hlavní ulice předtím taky je docela zoufalá, ten prostor mezi tím stadionem a tou ulicí je fakt špatný. To znamená, tam se dá zapracovat na spoustě věcí a taky už se na tom pracuje. Existuje, já nevím, pražská developerská společnost, která patří městu a ta vypsala architektonickou soutěž na bytovou čtvrť v okolí a multifunkční halu v okolí a má se uh -huh. chystat soutěž na stadion. To znamená, ne, že by se tím nikdo nezabýval. Zabývá uh -huh. se tím někdo. Jo? Akorát je to prostě běh na dlouhou trať, což je u nás vždycky ve všem. Jen doplním, že vlastně k otázce případného stěhování z na jiný stadion na Strahov píše i Luděk Mádl v aktuálním vydání čtvrtletníku Football Clubu, tedy v čísle 25. My jsme se dostali na konec našeho povídání. Když jsme začínali tím, jaký stadion máte rádi a už jste na něm byli, tak se možná zeptám, na co se třeba těšíte, na jakou návštěvu. Martin to naznačoval, tak když se zeptám první Adama, tak možná kdyby si ještě třeba v paměti zašátra Martine, kam jinam vedle St. James' z parku by se rád podíval. Já nevím, jestli Adam má takovouhle představu, na jaký fotbalový stadion by rád a ještě tam nebyl. Jo, já jich mám spoustu, protože za tolik, tolik, jsem jich, neviděl, ale ten můj úhel pohledu možná trošku jiný. U mě to fakt není o tom konkrétním stadionu, ale je to, je to o tom vztahu s tím městem. A dá se říct, Uh, jako když je nějaký město, který mám rád a chci ho navštívit a navštěvuju ho opakovaně a města, který mám rád, navštěvuju opakovaně, tak dříve nebo později tam chci jít na fotbal. Uh, a, je, nemám to splněný v mnoha ještě městech. Jo. Hmm. To znamená, třeba splnil jsem si to v Benátkách, byl to skvělý zážitek, jo. člověk je v Benátkách a nenapadne ho, že by mohl jít na fotbal a přitom jako je to kousek, tehdy hráli druhou ligu, jo, ale jsem si říkal, mohl bych jít na první, ale bohužel jsem to nestihl, už to zase, <laughs> nestihnu. <laughs> uh, ale uh, mám to třeba nesplněný v Lisabonu. Jo, který miluju Lisabon, vlastně to je jedno z mých nejoblíbenějších měst na světě a nebyl jsem tam na fotbale, takže si to musím splnit jo, někdy mm. v budoucnu. Takže takhle a doporučuju to takhle každému, podívejte se jako řeknete si, jedu na návštěvu do tohohle města, tak si zjistěte, jestli náhodou tam není nějaký docela dobrý fotbalový klub a, mm. a podívejte se, kde ten stadion je a dejte si to jako součást vašeho plánu a zajděte si tam. A prostě že v Liverpoolu máte možností víc a v Manchesteru máte možností víc a tak dál a tak dále. Takže a třeba právě když jsem jel do Barcelony poprvé, tak jsem si říkal, jo, chtěl bych jít na no camp, ale zrovna Barcelona hrála venku. Tak jsem si říkal, moment, tady ještě je druhý klub, že se prostě jmenuje se španěl. tak jsem si říkal, kde to je. Podíval jsem se stadion pro 40 tisíc lidí, na takové jako, okrajový pozici, tak jsme šli bylo to skvělý, byl to skvělý kvůli těm lidem, což možná by mělo zaznít úplně na závěr přestože já se bavím o architektuře, lidi jsou mnohem důležitější než architektura. A mnohem důležitější. A, a když si vás vedle vás sedne prostě šest důchodců, prostě co čepicem čepicema do kolen, prostě po každý z, jako pokažený šanci, tak si to možná pamatujete víc, než jak vypadal ten stadion. A, takže tohle je, je, pro mě důležitý dívat se na ty lidi, jak se chovají, co tam dělají, co křičejí, prostě a tak dále, a tak dále. A to můžete zažít svým způsobem kdekoliv na jakýmkoliv stadionu, jenom jestli máte chuť se dívat. No, tohle se chytnu. Já jsem vlastně včera jako přemýšlel nad tím hodně s přesahem, nad tím, o čem se budeme dneska bavit. Říkal jsem, že v žádným fotbalovém podcastu jako nepadla otázka, co je pro tebe fotbal, co je pro tebe stadion. Já jsem si uvědomil, že pro mě to je místo, kde jsem jako v dospělosti nejčastěji plakal. Jako, opravdu. To je jako, tam se ti spojí, přesně jak říkal Adam, starý lidi, bohatí lidi, chudý lidi, děti a jdou tam jako s cílem, že zapomenou na práci, jdou tam s cílem, jako aby jejich tým byl nějakým způsobem úspěšný, ale zároveň si myslím, že když se to nepovede, tak, se, tak jako vědí v sobě ti ty, ty rozumní, že, že svět se nezhroutí. A to je pro mě to, proč já jako lítám do Anglie, do Německa, mám to jak Adam, jakoukoliv dovolenou spojím s návštěvou stadionu. Dneska máte na každém stadionu, zase je to business, stadion tour, já to taky nemám moc rád, když ten stadion je prázdný, mě to moc neříká. Na druhou stranu je hezký vidět ty rozdíly. Teď už, jak v tom fotbale jsem hodně jako zainteresovaný, tak už se to trošku možná pro mě okoukalo. A vím, že útroby jsou často jako podobný. Mě dřív zajímalo jako z pohledu toho hráče, jo, co on zažívá, až tam přijede. Jestli má tu výřivku, jako jak, jak, vypadá jeho místo, kde je Maserna, tak to všechno dneska můžete díky stadionu, který stojí, nevím, 10-15 liber v Anglii, Dobře, možná to je dražší, veď. Tak když e... tu Golden, tak jo. <laughs> Ale jo, že to je dneska vlastně přístupný a ideální je samozřejmě překecat doma paní, aby, abyste tam měli v termínu, kdy zrovna ten tým hraje. protože to, jako to další, na věc, že... no, ale, ale další věc. ale, další věci si myslím, že, že, i pro ty, pro ty ženský třeba, který nemusí fotbal úplně, tak, tak nakonec je to zážitek. Přesně z toho důvodu, že je nezajímá ten zápas. A upřímně, když se mě zeptáte na, na mý jako zkušenosti z těch stadionů, z těch zápasů, tak já vám neřeknu výsledek většinu, ale řeknu vám, kdo seděl vedle mě, jaká hymna se tam zpívala, jestli se měl husí kůži, a jestli mě u Jure prostě ukápla slze, hmm. tak jako ukápla. Ještě dvě poznámky, a zkusím taky navázat. Přišla mi strašně důležitá ta věta, že zapomenete na všechno ostatní. Hmm. Tohle takhle mám jakože při sledování sportu, při dělání sportu. Myslím, že to je naprosto zásadní věc. Mimochodem, proto ty divadla jsou uzavřený, jsou černý, aby tam nedolehlo nic z toho vnějšího světa. Hmm. Aby právě jako vás to odizolovalo a soustředili jste se na něco úplně jiného a takzvaně vám to tu hlavu vyčistí, protože v tu chvíli fakt nesešíte vaše jiný běžný star, a myslím, že to je důležitý. Mám rád tu definici, že, že to je, kde 60 tisíc relativně chudých lidí kvičí na 22 milionářů, pohni se. Že jo? Což je jako skvělý, že najednou jako ta sociální spravedlnost se obrátí a vy prostě si můžete zakřičet na někoho, kdo v té hierarchii je v podstatě nad váma. Uh, ale uh, fakt jako jde i o jiné věci, než než ten fotbal. Já uvedu takový drobný detaily. Jo? Já si pamatuju, když skončil zápas na Barceloně, tak já jsem si všiml toho, že najednou vyběhlo třeba. 20 chlapíků prostě se sekačkama. Co okamžitě se začali starat o ten trávník jako za minutu po poté, co skončil ten zápas. Hmm. A já když jsem viděl tu obrovskou péči, kterou tomu věnovali, tak jsem si říkal, jasně, tady někdo chápe, co je důležitý, že jo prostě, hmm. jako bez toho se to hrát nedá, jo? Jako prostě, aby tohle bylo ve skvělý kvalitě. Takže tohle třeba já jsem jako dítě vždycky pozoroval, jako na jaký trávě se to hraje. Hmm. A, a málo kdo si toho všimnul. A hrozně se mi líbilo, kdy Gary Lineker vyprávěl o Maradonově gólu století, co jim dal ten druhý gól. Že? On říkal, hele, to, co vy jste neviděli, a já jsem to viděl. Já jsem viděl, jaký ten trávník byl. Jo? A ten trávník byl takový, že přeběhnout ten balón s míčem u nohy jako sám na tom hřišti byl docela kuš. <laughs> na to když tam bylo ještě 22 lidí. Jo? <laughs> a vlastně tohle si někdy lidi neuvědomují, a já to v tom mám hrozně rád, že že ta tráva je uh, není přesná, že jo? Jo, jako někde najednou fakt ten hrbol hmm. je, můžete se snažit, jak chcete, ale najednou vám tam zahraje nějaká náhoda a vy strašně snadno tu branku překopnete a někdo se na to dívá. Jak mohl překopnout tu branku? Prostě to, to, to bych dal i já. Jo, hmm. jak kdyby, a najednou nevíte tohle, že vám to od centimetr skočilo, trefilo vás to na kotníka, je to pryč. Jo. Hmm. A, a, takže takhle, ale ještě a, asi fakt zásadní je ten, a, ten vztah jako těch lidí a, sami se sebou a s tím, co se odehrává na hřišti, já jsem byl na Barceloně, když končil Andrés Iniesta. Hmm. A byl to jeho poslední zápas, jmenoval se to Iniesta navždy. Dali mu dres s ležatou osmičkou, že jo, kterou otočili o 90 stupňů a od nějaký 30. minuty jako zpívali a děkovali. A teď já jsem nad tím přemýšlel, jak jsem si to pročítal a najednou zjistíte, že on do té akademie přišel ve 13 letech. Hmm. Že jo? Hmm. Takže tam pro ně vlastně jako pracoval dalších 20 let. A vy jste cítili jako obrovský vděk toho publika, že vlastně oni mu děkujou jako za, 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 tu prostě skvělou práci, kterou pro ně jako udělal. A já jsem si říkal, tohle nikdo z nás nezažije. Nikdo z nás nezažije, že prostě vlastně takovýhle obrovský množství lidí vám vlastně děkuje a má k vám nějaký vztah. Jako vlastně a váží si vás za to, co jste předvedli. A to je vlastně jako nádherný. Jo? Jako na, najednou tam vznikají sociální vztahy, které třeba běžně se neodehrajou v tom městě. Hmm. A vy to můžete jenom pozorovat. Jako vlastně jako fakt takový divák z mějšku a uvědomujete si, jako, jaký emoce tam prostě jako plujou vzduchem hmm. a jak se ty lidi k sobě vzájemně chovají. Hmm. A, a, je to strašně důležitý. Hmm. A, a, je to důležitý pro tu společnost a pro to, jak se k sobě chová, jak se k sobě chová i mimo ten fotbalový stadion. Hmm. Hmm. Pozorovat, to je jako důležitý slovo, tím bych to možná uzavřel nechte telefony v kapse, jako fojte se, fojte se o poločase, ale jako když porovnám, třeba když teď lítám na Premier League a, jde 10-15 let zpátky, tak dřív ta atmosféra byla za mě ještě silnější, dneska už jsou dostupnější vstupenky i pro cizince, pochopitelně dřív to byl boj, jako se sehnat na Anfield prostě vstupenku, spíš tam byli ti domácí, ale o to lepší vlastně byla, ta byla atmosféra a já se přiznám, teď nechci nějak tady fréři, že jsem se vždycky snažil chovat spíš jako ti angličani, jsem se i kamufloval jsem lítal sám, takže to šlo, s nikým jsem se nebavil a dělal jsem jako, že tam chodím, že mám tu permici. Jo. A dneska mi přijde, že ty telefony to trošku kazí, fandí se samozřejmě díky tomu i míň, nebo kvůli tomu i míň. to je pochopitelný, protože podle mě ten poměr těch domácích fanoušků, kteří fakt mají jako to poutu s tím klubem a třeba bydlí v tom okolním baráku, je prostě bohužel méně a těch cizinců je naopak víc. Tím, tím, neříkám, já jsem jeden z nich, takže to, to bych jako šel sám proti sobě. Samozřejmě všichni tam chceme letět. Mm. Možná jedno takový kliše, no, a když tak Martin doplní, bude to znát líp než já. Mně, mně se vlastně strašně vždycky líbilo, když třeba v Premier League jako někdo přenese hru na druhou stranu hřiště, to znamená mm. prostě pas na šířku hřiště, e, nevypadá to jako šance, není z toho šance, není z toho gol, není z toho nic a to publikum zatleská. Ano. Hmm. A já jsem si říkal, super, ty lidi vědí, jako, o čem to je, jako, vědí, že to bylo docela těžký, hmm. jako uvidět to, zrealizovat a to, to. a oceněj to. Hmm. A, a vlastně jako, to, to mi připadá jako porozumění tomu, na co se dívám. Jo. Když jsem byl někde na tenisu a byl jsem tady na Foutu aréně a viděl jsem, že uh, protihráč dal dvojchybu chyb, dvou a nikdo nezatleskal, hmm. tak jsem si říkal, dobrý jako víme, kde jsme, jo? Mm. Jak kdyby jako, že někdo tomu trochu rozumí, jo? jako nezačne tleskat, získali jsme jako bot, jo, mm. Jak kdyby prostě jako sice soupefovou chybou, ale máme ho, tak to je pro mě porozumění tomu, co se tam odehrává a když tohle člověk zaregistruje, tak tak já si toho fakt vždycky hrozně vážím. Vždycky mm. si říkám, ty lidi jako vědějí, co dělají, mají k tomu vztah, uh, umějí se chovat, uh, chápou to. Jasně, když dokážou ještě třeba někdo zatleskat akci soupefe. No, tak to už je jako fakt nádhera, no, jo, no. Jak Kdyby vlastně neděje se to tak často, ale mm. občas se to stane. Mm. Vzpomněte si, myslím, že o tom mluvil Cristiano Ronaldo, na jak dal ten gol ho na Juventusu. No, no. Že to byl jeden z důvodů, pak proč do Juventusu šel. že mm. říkal, ty já jsem viděl, že mi ty lidi zatleskali. Celý stadion. Mm. Jo, vlastně. mm. No má fakt spoustu rozměrů a s vámi, to povídání bylo na hodiny. Každopádně, hosty dalšího dílu pod podcastu Clubu byli Adam Gebrian, Díky moc. Díky za pozvání. Martin Minha. Díky Já děkuji, děkuji děku moc. Tak vám přeji pánové hodně fotbalových zážitků nejen na stadionech, ale i s lidmi okolo, a i s tou hrou samotnou jako při aktivním hraní. Vám posluchači, podcastu při příjemné léto. Hezké čtení nového čtvrtletníku, který právě se věnuje taky tématu fotbalových stadionů a zase brzy naslyšenou.